Dodo, nebudeš to vykopávat, ty tam chybíš potom. Golmani se to už musí jednou naučit. To už nejde teď, už ne. Právě k tomu, že to k tomu pohodne na to, protože oni tam získali exkluzivní Pojď už pro ten bol. Půjď to pod od něho. Dobře, Tome! Sit down.